Ahoj, tady Rajniš, já vás vítám u Sketche, což je věžba pomocí automatické kresby. No a podíváme se, co nám chce automatická kresba říct. Tak já se jenom naladím na všechny své odběratele. A co bychom měli vědět? Drží mě to tady hodně dlouho v oblasti první čakry. Takže by bylo fajn si dát do pořádku věci kolem svých financí. Chodí mi finance. Je to vlastně celé takové zatuhlé. Možná se to až příliš moc teď točí kolem těch financí. Že tam vlastně není žádný prostor pro nějakou změnu. To je zajímavé. Jakože ve smyslu, že mi to teď už nepustilo dál, že tam mám teď zůstat. Je tam soustředění na práci, soustředění na to, co dělám, soustředění na zisk. Je tam propočítávání. Ale chybí tomu jakási lehkost. Což tomu rozumím a chápu to. To je jako, mně přijde, že to je nutné. Chodí mi říct, že to je nutné. Ale proč mě to nechce pustit dál, jako nevím. Je nutné pochopit, že je potřeba se teď čistě zaměřit na tu první čakru. Na to, abych teda si srovnal finance, abych se naučil dobře hospodařit s tím, co mám, abych si procitoval to, co chci, potřebuju a musím mít, a různé varianty, abych dřív než nakoupil, tak abych to nechal chvíli pracovat, co mi k tomu přijde, aby to nebylo, že si to vynucuju. Zároveň mám přihlížet k nějakému dlouhodobému plánu, čeho chci dosáhnout. Chodí mi vlastně tady pod tou čakrou a tak, jak mě tady úplně zastavila říct, no tak dobře, když budu vědět, že mám, já nevím, na poplacení složenek a všeho, a že mi to vyjde na 13 tisíc a zbyde mi tisícovka, budu mít těch 14, tak co udělám s tou tisícovkou, kterou mám volně k dispozici. Tak a když se tady přihlídne k té kresbě, tak by řekla ta kresba k té tisícovce. No, nejdřív se porozhlídni po tom, co musíš. To, co musíš, je tady dané jakože nějaký fakt, co musíš zvážit, než tu tisíci korunu pustíš. Musíš zvážit to, že příští měsíc se ti hůř peníze poskládají na to, co potřebuješ, takže by bylo fajn tu tisíci korunu si uschovat a použít ji příští měsíc, třeba. Nebo budete vědět. To, co musím, je jíst a pít, takže možná ta tisícovka padne na nákup na týden. Pro mě. A ta druhá varianta byla, co potřebuju, a to může být něco, co by vylepšilo vaši skutečnost. Třeba zjistíte nebo víte, že vám plácnu. Teď mě zrovna dopracoval můj mobilní telefon a kupoval jsem nový, protože už nefungoval a nedalo se na něm nic dělat. A věděl jsem, že ho potřebuju pro svoji práci. Takže bych si řekl, tak tu tisíci korunu si dám stranou na ten telefon. No a pak jsou věci, které chcete. Které třeba i potřebujete, ale nutnost je mít tam určitě není.
Takže vy si třeba řeknete, no a jako ocenění to té mé měsíční dřiny, třeba si řeknete, tak jsem měsíc těžce pracoval, tak tu 1000 korun použiju na to, že se odměním, abych měl motivaci do toho příštího měsíce. A teď mám tyhle ty tři varianty a vím o nich. A teď mi vlastně chodí, že potřebuju si procítit, kterou z těch variant vlastně mám zvolit. Takže důležité je o nich vědět, o těch variantách, něco musím, něco potřebuju a něco chci. A já si procítím, kam nejlíp by ta 1000 koruna mohla odejít. Ale není to, že si to chci prosadit. To znamená, já se k tomu dojdu, k těm třem variantám, popřemýšlím si o nich a pak od toho poodstoupím. Je to jako když jste na internetu otevřete nějaký e-shop a hodíte něco do košíku a hned nejdete a nekoupíte to, ale necháte to v tom košíku ležet a třeba večer vám přijde, tak jo, koupím to. Tak podobně to bude s těma třema variantama. Vy si je řeknete, ale je potřeba to mít v té úrovni toho vědomí a pak vám to přijde během dne. Tak to mi chodí k té první čakře. Co mi tam ještě chodí? Nevím, mám povídat o financích, dobře. A pak máte nějaké dlouhodobé plány ještě. Že byste měli přihlížet ke svým dlouhodobým cílům, které jste si stanovili. Třeba vám ta 1000 koruna v něčem pomůže z toho dlouhodobého hlediska. Když to teď zase stáhnu na sebe, tak bych řekl, dobře, provozuju webové stránky a každý rok platím webhosting. Tak to dám na ten webhosting, třeba. Jo? Takže pak by byla ještě možnost tu 1000 korunu použít na nějakou vaši dlouhodobou záležitost. No a to, co mi tady chodí k tomuhle tématu je, že vlastně vy, pouze vy, máte vhled do těch svých záležitostí. Jo, vy si ho můžete udělat. Jo, nějakou jednoduchou rozvahou, jestli to se píšete na papír, nebo že máte prostě nějakou představu. A teď vám přijde zvnějšku nějaká rada od někoho. Nějaká moudrá rada. Proč nešetříš? A vy víte, že nemůžete šetřit, protože třeba vyděláváte jenom těch 14 tisíc, přeženu to 13 tisíc, dáte na všechny ty náklady, možná v tom je započítané jídlo a ta 1000 koruna vám zbyde a ten někdo vám furt radí, tak šetři, ne? Tak si šetři na stáří. A vy víte, že ta rada, kterou vám ten člověk dává, prostě nepadá do vašeho konceptu. Proto říkám, že vlastně vy máte vhled do těch vašich finančních záležitostí. Je to jako, když vám někdo řekne, no tak proč jsi nezaplatil zdravotní a sociální, když víte, že v tuhle tu chvíli prostě na něj nemáte, ku příkladu. A jednou z těch vašich variant zvažování může být třeba i to, že uzavřete podnikání nebo to zakončíte, protože nemáte na poplacení. Chodí mi, že pod tohle s tou kresbou, že na druhé straně teď sedí hodně lidí, kteří mají tyhle ty vhledy k těm druhým, ty velmi chytré vhledy. Jo, jak by měli líp nakládat se svými penězmi, jak by líp měli s nima dělat, ale přitom tam ten vhled do těch potřeb těch lidí nemáte. Tak na to pozor, protože tam si budete jenom vy sami něco dokazovat. Jo. Tak, já se tady ještě vytáhnu na to kartu. Co nám k tomu řeknou anděle drahých kamenů? Anděl kreativity. Karneol. Účastníte se nějakého tvůrčího procesu? Chcete nastartovat nějaký projekt? Vaše mysl kypí skvělými nápady a v žilách vám proudí kreativní energie. Zcela jistě dokážete vytvořit něco velkolepého. Najděte odvahu učinit svůj sen skutkem. Buďte kreativní. Na mnoha úrovních mnou proudí kreativní energie. Cítím tvořivost v mysli, těle i duchu. Mám odvahu své nápady uskutečnit. Má představivost je klíčem k úspěchu. Vizualizuji si svou budoucnost a s radostí se podílím na jejím uskutečnění. No a mě tenhle ten anděl říká, že součástí toho vašeho procesu by měla být i dobrá finanční rozvaha, abyste věděli, že třeba zisků dosáhnu v téhle činnosti až za 3 roky,
než se mi podaří dělat třeba obrat 40 tisíc měsíčně, z čehož, já nevím, 25 padne na náklady a zbytek bude můj výdělek. Takže do té doby potřebuju další práci, ku příkladu. Takže nějak v tomhle duchu byste se měli zařídit v té věci, o které vám jde. No a já vám budu přát hodně štěstí, ať vám vaše plány vyjdou. Mějte se krásně. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.